Pomsta je sladká. Zvířata jsou docela fajnoví přátelé, ale ne ke všem se chováme dobře. Víc o tom ví svý Jana. Jano, ahoj. No ahoj. Ahoj. Já teda volám právě kvůli tomu, protože jsem nedávno byla ve Zvermixu a tam teda jako byla jedna dozůstá prodavačka a to si nedovedeš představit, jak ona se k tím zvířatům chovala. Jmenuje se Silva, já ji totiž znám a docela ráda bych si to s ní jakoby se pomstila za ty němý tváře, protože někdo se jich zastat musí, že jo? Jasně, to děláš dobře, já to zkusím a ty buď na telefonu, ano? Ano. Dobrý den, Zvermix. No dobrý den, já bych prosím vás od vás potřeboval pomoct. No a co jako potřebujete? Takhle, máte psy? No máme psy, jsme Zvermix. Dobře, takhle, já bych potřeboval toho ze Simpsonů. Prosím. Právě můj syn žere ten seriál a moc, jo. A on jako tady chodí po bytě, jo, a tahá plyšovýho psa na vodítku a řve furt spasiteli, kroze, spasiteli, sedni. Jo, a já... Co jako já? Počkat, co já s tím jako? No já bych potřeboval právě sehnat toho psa, jako tu rasu. No a to je kreslený. No to jo, ale tak... Z toho poznáte, co to je za rasu? No ne, tak podle něčeho snad nakreslili toho psa, ne? No podle čeho kreslili Homera, jako? No to máte pravdu, že netuším podle čeho teda, ale já bych řekl, že ten pes je nějaký chrt, jako takový hnědej, prostě typ, nebo druh. No tak jako vám se můžu podívat, ale jako, no nevím, no, to jako pochybuji. Spasiteli, kroze! Mirečku, přestaň, prosím tě, táta telefonuje, ano. Tatínek zařizuje ti normálního spasitele, reálního, jo? Tak vydrž, prosím tě, jo? No a já jsem vás chtěl jako... Mirko, fuj, přestaň se opičit po tom psovi. Posloucháš mě? Jo, slečno jste tam ještě? No, prosím vás, slečno, ale já bych potřeboval, aby ten pes vypadal právě stejně jako z toho seriálu. No, ale já už to vám jako jednou říkala, že nevím. Ty Mirko, mazej do toho pokoje, co jsem ti řekl? Ježiši, prosím vás, co na něj tak křičíte? Hele, ty už mě taky než ty, jo, ty náno hloupá, jasný? Prosím, co si to dovolujete? Ty nejsi schopná pochopit, co chci po tobě, jako, o čeho tam seš, jako? No jako, uvěřujete si, s kým mluvíte? No s prodavačkou, ale která je hloupá. No tak to je vrchol všeho, jako vy chcete kreslenýho psa, já jsem hloupá, jo. To jako, tak už dost, jako, tohle to teda ne, tohle si ke mně dovolovat nebudete, to ne. A co mi tak asi uděláte, co? Co vám udělám? No? Vykašlu se na vás, jako, vy tady se mluvíte, no co si vůbec dovolíte, jsem mají hulvát, jako. No jasně, hlavně, že vy jste střevo indický. Cože, ty kreténe jeden, ty si vymyslíš takovou debilitu jako kreslenýho psa. Hele, víš co, stav se tady a muž tady ti rozbije hubu, ty. Rozumíme si? Pomsta je sladká. No, jasně, to jste celá vy, tohleto. No, to je přesný. Co to je? Co to má být? No, já vím, co říká, minule jsem u vás nakupovala a vy teda ty zvířata nemáte moc ráda, co? Tyhle, co to je tohleto? To je pomsta z rádia na vás, abyste věděli, jaký to je za ty zvířata, jak se k ním chováte. Co vám do toho? No, hodně je mi do toho. Za chviličku mám zkusku s majitelkou obchodu a všechno jí ukážu. Co chcete ukázat? No co? No to video, co mám natočený v mobilu a vy si pamatujte, že končíte, protože to jí opravdu bude moc zajímat teda. Jako, co si myslíte, že děláte, nejsi úplně blbá? Tak teda pro mě jsi úplně blbá ty. A to se teda těš, ty tam končíš, rozumíš, to se teda těš. Krávo, jedna! Chcete se taky pomstít? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.